Započetak, jer ako neću reći na početku, onda zaboravim. Moram reći da danas ja, ako će izgledat ovo pametno što ja govorim, onda nije iz moje glave. Na začátek musím říct, že jestli tohle bude vypadat hodně moudře, tohle to kázání, tak musím říct, že to není z mojí hlavy. A Jirku, já mi se koristím Bibliom. Cože, M se koristí Biblii. Za A používám Bibli. Tak oda své je z Biblie. A. Takže všechno je z Bible. A. A druhá stvar, jako puno jsem koristila Juretovu knihu. A za druhé hodně jsem používala Jirkovu knihu. Operácia bez anestezie. Operace bez narkózy. Koja mi došla na kad jsem čula prošli týden Goranovu propověd. Která mě napadla, když jsem minulou neděli slyšela Goranovo kázání. Ova kniha je o predaniu Bohu. Tahle kniha je o sebevydání Bohu. Ona je izvrsná, ta kniha. To nekážem samo, že to je Jure můj supruk. A ta kniha je skvělá, a to neříkám jenom proto, že Jirka je můj manžel. I ovde je napísáno i kako se očituje predanie Bohu na svým, u svým različitým odnosima. Tady je popsáno, jak se sebevydání Bohu jako manifestuje ve všech... vztazích. Oni si mě zvali skalpel. Ty knize taky říkali skalpel. I kvůli k tomu obrázku. I jer je dosta direktna. A taky kvůli tomu, že je hodně taková přímá. Ona najprve zašla na češkom, jo? Nejdřív vyšla v češtině. A Jureňu písal, kad jsme chodali. Baš u to vrieme, naše chodania, ňu stváry završával. A Jirka ji psal, když jsme spolu chodili. Zrovna v tom období, když jsme spolu chodili, tak ji dokončoval tu knihu. Znači 29 godin o ňu písal. Ve 29 letech. Málo jsem byla ľuta, kad jsem trážila neké stváry u chrvatskom prievodu. Trošku jsem byla naštvaná. Zlobila jsem se, když jsem hledala nějaké věci v tom chorvatském překladu. Jer jsem zkoušela, na nich nemá. Ta jsou nějaké stvary propustili. Protože jsem zjistila, že nějaké věci tam jsou vynechané, že vynechali v překladu. Ona uvezi žena, ono štoču málo detailně. Zrovna ty části, co se týkají žen, zrovna to, o čem budu dneska mluvit. A řekla jsem Juretu, on se jistě iznenadil zase a neznám, co to je bylo, ale to není vážno. Řekla jsem to Jirkovi, ten se taky se tomu divil a nevíme, co se to stalo, ale teď to není důležité. Myslím, veliká štěta je, ove stvary jsou baš dobré. Ale je to škoda, protože ty věci jsou hodně dobrý a důležité. Znači, prošli putě Goran govorio, ako se sjećamo još, o zákonu sjetve i žetve i my čemu pogledat u poslanici Galačanima. Minule Goran mluvil o zákonu setí a žně. A my se teďka podíváme do listu Galackým. 6. kapitola 7 až 10. To by volila da pročítaš ohledně stvary, neznám, či mojímat vremena. Galackým 6. kapitola 7. až 10. verš. Znači ovde píše, nevarajte se, Bog se nedá i smievati, jer što god tko sije, to će i žeti. Tko sije u svoje tijelo, iz tijela će žeti propast. A tko sije u duh, iz duha će žeti život vječni. Neka nam ne dodilija činiti dobro, jer ćemo u svoje vrijeme žeti, ako ne malahšemo. Prema tome, dakle, dok imamo zgodu, činimo dobro svim ljudima, a posebno onima koji su nam domaći u vjeri. Je, to je to. Nemilte se, Bohu se nikdo nebude vysmívat. Co člověk zaseje, to také sklidí. Kdo zasévá pro své tělo, z těla sklidí zkázu. Kdo zasévá pro ducha, z ducha sklidí život věčný. Činění dobra neochabujme, nezemdlíme-li, budeme ve svůj čas žnout. Tak tedy, dokud máme čas, čiňme dobro všem, zvláště však těm, kteří patří do rodiny víry. Takoda, to jsme přičali, prošli put, Goran je govoril. O tom jsme mluvili minule, Goran o tom kázal. Kako taj zákon utěče u svým odnosima, u različitým odnosima. Jak tento zákon vlastně funguje ve všech různých vztazích. A danas čemu detailně vidět, málo detailně, čemu previše u dubinu, nečemu ne testit, čemu detailně vidět, kako utěče između u bračnom odnosu.
A dneska se podíváme trošku detailněji, jak tenhle zákon setí a žně působí ve vztahu v rodinných vztazích. V manželském vztazích. Tako můžeme nazvat i današnou tému. Zákon světve i žetve u bračnom odnosu, da vám bude jasný. Aby vám to bylo úplně jasný. Dnešní kázání se jmenuje teda zákon setí a žně v manželském vztahu. A já jsem žena, tak da mene zanímají nejvyše ženské priměry. Žene, které jsou sjale dobro ili loše v Biblii, i u svakoj pojedinoj priči se vidí, što jsou na kraju, a sad me ispravite, želin ili poželi, da, poželi. A protože jsem žena, tak mě hodně zajímají vlastně ty příklady těch žen v Biblii, které seli buď to, zasévaly buď to špatné věci nebo dobré věci. A až to jsou onda posle poželi. A to, co vlastně potom ty ženy žnuly, žely? Češky. Žali? Sklidili. Žali. Na češkom isto teško. Dobro. I ustvari ty priměry nám pokazují, kako to treba i kako to netreba izgledat. A ty příklady vlastně nám ukazují to, jak by to mělo být, a příklady taky, jak by to nemělo být. Jak by to mělo a nemělo vypadat, ano. A moram říct, že je to u Biblii, u tím příčama jako evidentno, nemá sumně. A musím říct, že vlastně v Biblii v těch příkladech je to opravdu hodně jasně řečeno, není tam žádná pochyba o tom, jak to je. On dá například Sára. Takže první příklad je Sára. Sára, to je málo ošajstlich. Sára, to je trošku ošajstlich. Kodně se svi složimo, nemůžeme da se nesložimo, da je ona pozitivan primjer, jo? Ohledně Sáry se všichni můžeme shodnout na tom, že ona je pozitivní příklad. Ona je náma dána za primjer jisto u Novom závětu. Ona je dávána za příklad taky i v Novém zákoně. A to u prvoj Petrovoj. První Petrově. U trečoj. Třetí glava 5 do 6. První Petrova, třetí kapitola, 5. a 6. verš. Jer tako jsou se nekoč kytile i svete žene, koje jsou se uzdale u Boga. One jsou se podređivale svojim muževima, kao što se Sara pokorila Abrahamu i nazvala ga svojim gospodárom. Vy jste postale njezine kčeri, ako činíte dobro i ako se nebojíte nikakva zastrašivanja. Tak se kdysi zdobily i svaté ženy, které doufaly v Boha a podřizovaly se svým mužům. Jako Sara poslouchala Abrahama a nazývala ho pánem. Znači, ovi stichovi nám za... Vy jste se stali jejimi dcerami, jednáte-li dobře a nedáte-li se ničím zastrašit. Takoda ovi stichovi, to je nový závět, možná tak, aby ho samo u starom závětu, ale to je nový závět, oni nám zatvárají ústa. Takže tyhle ty verše, které jsou dokonce i vlastně v Novém zákoně, tak ty nám vlastně zavírají pusu. Kdybychom se chtěli bunity. Kdybychom se chtěli nějak tomu protivit. Pěčovat. A myslili, da málo pretěrala Sára. A mysleli bychom, že to, ta Sára to trošku přehání. No, nazývat svoga muža gospodárom, to možná málo pretěrano danas je. Nazývat svého muže pánem, to přeci jen je asi dneska trošku přehnané. Minimálně můžeme říct staromódno, jo? Minimálně můžeme říct, že to je staromódní v dnešní době. A međutím Sára ga nazývá tako nesamo na početku bráka. Ale Sára ho tak nazývá a nejenom na začátku manželství. Ono, znáte, ono raz dobliekat jsme u tom... U toj fázi, ľubavi moja, srečo moja, zlato moje. ta fáze v manželství na začátku, když jsou lidi v té fázi jako zlatičko moje, lásko moje a tak dále. Znači ne samo na počátku bráka, ale kroz celý brák. Takže ona ho tak nenazývá jenom na začátku manželství, ale skrz celé manželství. Znači jisto posle ovih nesretných dogadžaja. Taky po těch nešťastných... Událostí. Kad ňu Abraham koristil kao štít. Když ji Abraham vlastně použil jako štít. To mi ženy mrzí moja. Což my ženy nesnášíme, že?
Znači, da se vi znate priču Adama malo kažemo što je bilo. Určitě znáte ten příběh, ale jenom abych ho krátce vlastně řekla. Kad su stigli u Egypt, když přišli do Egypta, Abraham se bojal, da će ga zbog ove njegove prelijepe supruge ubit. Když přišli do Egypta, Abraham se bál, že ho kvůli jeho hezké, krásné ženě, že ho zabijou. Da by ňu sami uzeli za suprugu. A že si ní jí vezmou vlastně oni za manželku. A za to se priklonil Tome, da neče reč svou istinu. A proto se rozhodl proto, že neřekne celou pravdu. I řekl je samo, da je ona njegova sestra, što je byla neka dilomično istina. A řekl, že ona je jenom jeho sestra, což byla částečná pravda. Imali su istok oca, ale drugu majku. Měli jiného otce, ale stejnou matku. Obrácení. Nebo obrácení. Nemá věze. A ovaj nije řekl, zanikal je, da je supruga němu. Ona. A on vlastně zatajil to, že ona je jeho žena. I time ňu izložil velikoj opasnosti. A tím ji vystavil velkému nebezpečí. Da će oni gledajuć ňu uzeti sebi. A že oni, když se na ní, když ji uvidějí, takže že si oni vezmou. I to se i desilo, ona je završila u harému faraona. A to se i stalo a Sara vlastně skončila v harému faraonově. Da. I za málo Dani je završila němu u krevetu. A skoro skončila i v jeho ve faraonově posteli. A toga nebude málo. Skoro jistá situace se ponavlja još jednom. A aby toho nebylo málo, tak skoro stejná tahle situace se potom opakovala. U knize Postanka 20. hlavy. V první Mojžíšově 21. kapitola. 20. 20. Dobro. Pardon. Tak teda, ovo loše je Abraham učinil Sáry. Takže tohle to špatné vlastně udělal Abraham Sáře. A ona, kad ňu gledamo i zgleda, zprve ovako, da niti nema nekako svoje dostojanstvo, jel? Ona sve to... A na první pohled ona, tak když se na ní díváme, tak to vypadá, jako kdyby ona neměla ani žádnou svoji vlastní důstojnost. I sada nešto málo osobně. A teďka něco trošku osobního? Já vám mohu reč, da u mom životu bylo raz dobla, a to príjemo k obráčenia. A môžu vám říct, že v mým živote byly období, to před mojím obrácením ešte. Kad by mě nesamo ono, što je učinil Abraham Sáry, ale isto Sáriny stavovi, da by mě nalutile vrlo. Kdyby byly období, když by mě nejenom Abrahamovi postoje, ale i ty Sáriny postoje by mě hodně jako naštvaly. Nalutilo by mě ono, kako ona může dopustit, da on s ním ovako postupa. Naštvalo by mě to, jak ona může dovolit, aby se k ní takhle on choval. Kao sa nejakým smečem. Jako kdyby byla nějaký smetí. A naravno ono, što je učinil Abraham, to nemohram da pričam. To je, da. To, co udělal Abraham, to nemusím teď tady ani povídat. Prirodno by reagírala pobunom. Přirozeně bych reagovala pobun... Spourou. Spourou. Já jsem byla dost buntovná cura. Protože jsem byla dost vzpůrná holka. A nisam byla baš u tom razdobliu za brak. A nebyla jsem zrovna v tom období připravená na manželství. Nisam rozmýšlela, da by se nekad udala. A ani jsem nepřemýšlela, že bych se někdy vdala. Jer nisam chtěla dozvolit, da me neko bylo kako povrědi. Protože jsem nechtěla dopustit, aby mě někdo na jakýmkoliv způsobem, aby mi ublížil. A moja sestra je tu, tak da ja ču iskoristiti da ňu imamo ovde. A moja sestra je tady, takže ja využiju příležitosti, že ji máme tady. Jer ona najbolje zná, kakva sam ja byla da. Protože ona nejlíp ví, jaká jsem já bývala. Jer neký od vás, kdy ja kažem svoje svědočanstvo málo, nisi ty byla takva. Protože většina z vás, když já někdy říkám svoje svědectví, tak všichni, ale ne, ty jsi taková nebyla, to není možný. Ale já jsem moju sestru puno zezala. Ale já jsem i svoji sestru hodně zlobila. A například jednou, když jsme byli už malé cure. A jednou, když jsme byli ještě malí holky. A kupali jsme se za jedno u kády.
Koupali jsme se spolu ve vaně. Váš malé cure. Ona byla toliko malá, da još nije znala izgovorit moje ime. To jsme byli opravdu hodně malí, to ona byla tak malá, že ještě nedokázala vyslovit moje jméno. A umiesto Káťo. A místo, aby mi řekla Káťo. Me zvala Káko. Mi říkala Káko. Já neznám zaš to, to je sladko, ja? Ale já neznám zaš to. A je to je roztomilý, ale já nevím proč. Ale já z pozice staré, 2 hodiny staré sestry. Ale já z pozice o 2 roky starší sestry. Njoj u toj kády kážem. Jsem jí řekla v té vaně. Má, još jednom češ mi reč, Káko. Jo, ještě jednou mi řekneš Káko. Aka on neisprávnu Káťo. Jako špatně mi řekneš Káťo. Onda ja ču te potop, utopit. Káko? Da, to. Tak já tě utopím. Já nisam to náravno myslela ozbilno. A já to samozřejmě jsem to nemyslela vážně. Já jsem ju volila. Já jsem ji měla ráda. Ale já jsem ju stálno zezala a ona je to náravno prichvátila ozbilno. A já jsem jí samozřejmě si jí zlobila, ale ona to vzala vážně. I ona odtad mě i správno zvala Káťo. A od té doby mě už správně mi říkala Káťo. Dá, to je jedna příča, jako já govori za své. Tak to je jeden příběh, který to tak sám je to vidět podle toho, jaká jsem byla. I sa 16 godina, chvála Bogu, Bog me našo, já ga netrážila, onako svěsno. A když mi bylo 16, tak Bůh mě našel. Já jsem ho vlastně sama nehledala, ale Bůh našel mě. Vědomně mě našel. Vědomně jsem ho nehledala. Vědomně jsem ho nehledala. Dobře. I onda jsem se na novo rodila. A tehdy jsem se znovu zrodila. I svědočila jsem svoje mladé sestry, koju jsem celo dětinstvo zezala. A svědčila jsem svoji mladší sestře, kterou jsem vlastně celý dětství jsem jí zlobila. I decilo se čudo, da ona se obrátila. A stal se zázrak a ona se obrátila. Ona je gladno k srdca přijala Ježíše. Ona s hladovým srdcem přijala Ježíše. I onda, já obráčená, ona obráčená. I já jsem imala, pošto jsem byla, ona byla puno staložený a klidnější. A potom jsme byli, obě dvě jsme byli obrácený a ona byla taková hodně klidnější. A já jsem byla ověk nekako živachnia. Já jsem byla vždycky taková živější. I onda, sace ale karta okrenula i ona je gledala mene jadna i jako se bojala za mene. A vlastně pak se karta se obrátila a ona se o mě hodně bála a starala se o mě. Ona je gledala, da ja stano još gore, dole, ono, emocionálan život, vrlo bogat. A vlastně viděla, že můj život je prostě nahoru, dolů, takový hodně jako citově náročný. Mm-hmm. Onda, kad by ja posle svog emocionálno prepunok dana zaspala na večer. A potom, když bych vlastně já po tom svým emocionálně nabitým dní, když bych usnula, tak... Na krevet na kacmu imali, a gore ona dole. Já jsem spala nahoře na palandě, ona spala dole. Ona by uvek kasně zaspala od mene. Já bych vždycky usla, ona by usnula později. A ona, to jsem puno kasně sazná, ona se digla. Ona to jsem vlastně zjistila až mnohem jako později. Ona se vždycky vstala. Stavila na mene svoje ruky. Dala ruce na mě. I bolila je za mene. A modlila se za mě. I onda, za to já jsem danas tu. A proto jsem já dneska tady. Znači, ona je borila za mene, kad ona mene se vlastně trebalo. Bojovala za mě, když jsem to nejvíc potřebovala. Da. Tako da znáte. Tak jenom, abyste věděli. I onda. A potom? Gospod stvárno jí má puno posla sa mnou. Pán měl se mnou opravdu hodně práce. To razdobě od 16 do 18. V tom období od 16 do 17 let. Mene riešil buntovnosti. Mě zbavil toho tý vzpoury a vzpůrnosti. I ovisnosti od dečkyma. A vlastně závislosti na klucích. I připravil mě za Jureta. A připravil mě vlastně pro Jirku. To je bylo jako bolno, jako prepuno raz doble. 2 hodiny, ale prepuné. To bylo vlastně hodně bolestivé období. 2 roky to byly, ale byly to hodně intenzivní roky.
I sa 18 godina i 4 mjeseca ja sam srela Jureta. A když mi bylo 18 let a 4 měsíce, tak jsem poznala Jirku. A to bylo krátko, krátko iza mok totálnog oslobodženia od ľudské ľubavy, od tých odnosa sadečkýma. A bylo to stvarno jako krátko. A to bylo velmi krátce po tom mým osvobození, totálního osvobození vlastně od závislosti na vlastně vztazích a na lidské lásce a na těch vztazích s klukama. I to, já jsem tat mohla prvý put, a to jsem veď byla dvě godiny obráčena, víš, od dvě godiny, mohla reč, gospode, samo ty stvárno si meni posvedostatan. A to jsem, tenkrát jsem poprvé vlastně mohla říct, i když to bylo dva roky už po mém obrácení, tak jsem poprvé mohla říct, že pane, ty jsi mi opravdu, ty jsi mi dost, jako ty mi, jsi mi dostačující. Da. I takoda já rozumím, da se vracíme na Sáru. A teďka se vracíme k Sáře. Já rozumím, da ty njeni stavovi mohou někoho nalutit. A takže já rozumím, že ty její postoje Sářiny můžou někoho naštvat. Do krvi. Do krve. I, ale ona je danas meni primjer. Ale ona Sára. Je dneska pro mě příklad, Sára. Jer Duch Svatý mě vodí na něco drugo, nego što je buntovanie. Protože Duch Svatý mě vede k něčemu jinému, než ke spouře. A to moram reč, da i já danas imam nekad situácie. A musím říct, že já i dneska někdy mám situace. Da prvo, što mi dođe. Že první moje reakce je, já by njoj rekla ovako, ovako, ovako. Já bych jí řekla tohle, tohle, takhle, takhle. A tak posle vlastně, posle, tak posle se smírím i znám, ne, to není i z Ducha Božího. A potom vlastně, když se uklidním, tak vím, že to není z Ducha Božího. Gospod mi pokázal kroz život, da buntovat může svatko. Bůh mi skrze život vlastně ukázal, že spurnej může být každej. Ale proč kroz něco takovou, kroz co je prošla Sára? Ale projít něčím takovým, čím prošla Sára. I nastavila ty voliety i poštívaty. A potom pokračovat v té lásce a v té úctě k muži. To več svatko nemůže. To nedokáže každý, nemůže to každý. U tome se pokazuje njena ogromná snaga. V tom se ukazuje její obrovská síla. A tajné u tome, že Sára je ljubila Abrahama i poštívala ga. A tajemství je v tom, že Sára milovala a ctila Abrahama. Ale nie živěla iz, ili neznám, od njegové ljubavy. Od, jel? Ale nežila vlastně z jeho lásky. Nie živila od njegové ljubavy, to je tajna. Nežila z jeho lásky a to je tajemství. To ako je to tajemství. Se sve u tom odnosu srušilo, ili izgledalo, da se srušilo? U tom kdyby se odnosu. Vlastně v tom jejich vztahu všecko zhroutilo, nebo by to vypadalo, že se to hroutí? Onda bio, uvijek by tu bio gospod, koji, to je byla jedna stabilnost. Vždycky v tom vztahu byl prostě pán a ten byl, to byla jedna taková ta stabilita. Za to je ona uspěla u tým těžkým uvětima. A proto ona dokázala i v těch těžkých podmínkách. Sjet i ljubav i poštovanie. Sjet lásku a úctu. A isto to i žaně. A to potom taky i sklízela. Jer Abraham je nie nikoga, myslím, toliko volio i cienio, koliko je cienio ňu. Protože Abraham nakonec asi nikoho nemiloval tolik, kolik a nectil tolik jako Sáru. Nikome, myslím, da nie toliko věroval. A taky nikomu tolik nevěřil jako Sáře. Jer takový osobě můžete věrovat. Protože takový osobě můžete věřit. Tady je ovo podněla. Když všecko tohle dokázala přetrpět. I Sada. Znači, Sára je byla usidrena u Bogu. Sára byla zakotvená v pánu. Ale što ako neby byla usidrena u Bogu? A co kdyby nebyla zakotvená v pánu? Kako mohla reagírat na... Jak by mohla reagovat? Još na druhý način. Na jaký jiný způsob by mohla reagovat? No kad vám nešto ovako neko napraví. Když vám někdo něco takového udělá. Onda nech se nosí. Tak ať jde do háje. Jak můžeš postupat se mnou takhle? Jak se ke mně můžeš takhle chovat? To jsi se pokázal, Onda. To jsi teda ukázal.
Ma to nisam znala da si takav. To sam nevjedjela že seš takovej. Ma jadan si ti sa, stvarno. Ti seš teda fakt ubohej. Ma to je, kako mogu tebe cijenit, molim Jak te. Jak bih si tebe mogla vražit. Se pogledaj, to je grozno. Prosim te, podívej se na sebe, to je hrozný. Mislim, sad se nam neće desit takva situacija kao što se desila njoj. Imamo modernije variante toga. V dnešní době se nám nestane úplně takováhle stejná situace, jako se stala Sáře, ale máme moderní varianty toho. I onda, ako by ovako reagírala, bylo by to poput koga u Biblii. Kdyby takhle reagovala, tak by to bylo jako kdo v Biblii. Byla by jako kdo. Imamo jednu ženu, koja baš nije toliko pozitivan primjer. Máme jednu ženu, která není zrovna pozitivní příklad v Biblii. Kdo? Tko? A to je Mikala, kaožto Sněžana dobro káže. Sněžana řekla, že to je Mikal. Mikal? To je byla Saulova kčí, koju je oženil David. To byla Saulova dcera, kterou si David vzal za ženu. Ona se evidentno neudala samo za Davida. Ona se očividně nevdala jenom za Davida. Ona se udala za krále Davida. Ona si vzala krále Davida. A nič to méně od toga. A nic míň než to. I onda, kad je došlo do situácia, kad se pokázal, da král David je puky člověk. A potom, když se staly situace, ve kterých se ukázalo, že král David je vlastně taky obyčejný člověk. Onda je imal što čuti. Tak potom měl co slyšet. To si vyslechl něco. Taková osoba te tiera na igru, da igrašovou igru, koju ona želí. Taková osoba tě vlastně jako tlačí k tomu, aby si hrál tu hru, kterou ona chce, aby jsi hrál. Taková osoba lubí samo sebe. Taková osoba má ráda jenom sama sebe. A za to třeba tebe. A proto potřebuje tebe. Jednom vy znáte priču o samoda málo prođemo. Asi taky určitě znáte ten příběh, ale jenom abychom ho krátce řekli. Jednom je ovako Mikala gledala kroz prozor. Jednou se Mikal takhle koukala z okna paláce. I vidí sprovod. Sprovod se kaže. A viděla průvod. I kako nosí kovček Save za Jeruzalém. Jak nosili tu truhlu úmluvy. A to je bylo OK, to ňoj nesmétalo. Ale koga jož vidí tam? To bylo v pořádku, to jí samozřejmě nevadilo, ale pak koho najednou si tam všimla, koho viděla? Man David, ne, to nie, je ne. To David? Ne, Man, to nemůže být David. Je, David. Je to David? No to je fakt David. Co rádi tam? Co to tam dělá? Pleše jako nějaký clown tam. Tam tancuje jak nějaký, jak nějaký šašek. Tak to ona doživlávala. Tak to ona vlastně prožívala. I začíma pogledat onda neke... Já neznám, dali kočeš na češko? No. Znači... Podíváme se na nějaké biblické, biblická místa. Znači druhá kniha o Samuelu. Druhá Samuelova. Jo. Šestá glava. Šestá kapitola. Začne být i z šesté glave své. 16. stih najprve. Nejdřív se podíváme na 16. verš. A kad je kovček Jachvin u Lazio u Davidov grad, Šaulova je kči Mikala gledala kroz prozor i viděla krále Davida, kako skáče i vrti se pred Jachvom i prezre ga ona u svome srdcu. Takže 2. Samuelova 6. kapitola 16. verš. I stalo se, že když hospodinova truhla vstupovala do města Davidova, Mikal, dcera Saulova, se rozhlížela z okna a uviděla krále Davida, jak poskakuje a tancuje před hospodinem a pohrdla jim ve svém srdci. Onda dále u 20. stichu. Potom 20. verš. Kad se David vrátil kučit a blagoslovi svoju obitel, Šaulova kči Mikala iziđe u sustre Davidu i reče mu, kako se časno danas splnio Izraelov král, kad se otkrio pred očima sluškinja slugu svojih, kao što se otkriva prost čovjek. Když se David vracel, aby pozdravil svou rodinu, vyšla mu naproti Mikal, dcera Saulova, a řekla, jak se dnes izraelský král oslavil, když se dnes odhaloval před otrokyněmi svých otroků, jako se odhalují nějací blázni, jen nějací blázni. Da, i sada zadně je u istoj glavy 21. do 23. stycha. A ještě přečteme taky 6. kapitola 21. až 23. verš. Tak Davidem 21. Ale David odgovorí Mikali, pred Jahvom já igram.
Tako mi živoga Jahve, kojime izabrao mjesto tvog oca i mjesto svega njegova doma, da me postavi za knjeza nad Izraelom, narodom Jahvinim. Pred Jahvom ću igrati i još ću se dublje poniziti. Biću neznatan u tvojim očima, ali pred sluškinjama o kojima govoriš, pred njima ću biti u časti. A Mikala, Šaulova kći, ne imade poroda do dana svoje smrti. David Mikal odpověděl, před Hospodinem, který mě vyvolil, místo tvého otce a místo celého tvého domu a ustanovil mě vévodou nad Hospodinovým lidem, nad Izraelem, před Hospodinem se budu radovat. I kdybych byl ještě víc zlehčován a byl ponížený ve tvých očích, otrokyněmi, o kterých jsi mluvila, jimi budu oslavován. Mikal, dcera Saulova, neměla děti až do dne své smrti. Taková žena nie, může i zhledat, neznám, jako mis jedan. Takováhle žena může klidně vypadat jako nějaká mis, ale nie primamlivá. Ale není přitažlivá. Muž neče baš volet být u něnoj bliziny. Muž nebude moc rád v její přítomnosti. Mm-hmm. Mikala je, jak jsem řekla, měla taj stav, volím sebe, za to trebám tebe. Jak jsem řekla, Mikal měla ten stav, miluju sebe a proto potřebuju tebe. I onda je dobila ono po svom... Po svojim stavovima. Dobila je neplodnost. Vlastně, potom vlastně dostala podle svých stavů, dostala neplodnost. I usamljenost mezi lidma. A samotu mezi lidma. Znači, sijala je... Usamljelost. Sijala je prezír, gledala je druge iz visine. Zasevala vlastně pohrdání a koukala na všechny z vysoka. Sijala je sebičnost. Zasevala sobectví. Neosvětlivost. Necitlivost. A možná ty stvary ovako zprve neizgledají toliko, da jsou nějaké problematičné, toliko grozné, ono, prezir, to ponos. Na poprvé nevypadá, že jsou až tak strašné ty věci. Ale jim ale jsou... To, što žáně je dost tak grozno, myslím. Ale podle toho, co potom sklidila, vidíme, že jsou to hrozné věci. Sigurna sam da nije bila uopće u sposobnosti upoznati Davida, da uopće nije znala pored koga živi. Jsem si jistá, že ona nebyla ani schopná vlastně poznat Davida. Nevěděla ani, koho si to vlastně vzala a s kým to vlastně žije. Jen ona je viděla samo sebe a to je viděla u svém. Protože ona viděla jenom sebe a sebe viděla ve všem. Ale dost tam Mikale. Ale už teďka dost, Mikal. Ako neby Sára byla osidrena u Bogu. Kdyby Sára nebyla zakotvena znači v pánu, ponavljam pýtanie, zase opakuju otázku, mohla je reagovat prezírom, kao što smo rekli? Mohla by reagovat pohrdáním? Kao što je Mikala reagovala na Davida? Tak jako Mikala reagovala na Davida? Ili by mohla još i zabrat druhou reakci? Nebo by mohla taky ještě si vybrat druhou reakci? A to je... Samosažaljenje. A to je sebelítost. Znači, zauzela by istý stav, koji je zauzela, koji nije zauzela, ale mogla je zauzeti vrlo lako Noemi i Ruta. Mm-hmm. Mohla by vlastně zaujmout stav, postoj, mm-hmm. který sice nezaujala, ale mohla zaujmout Noemi a Rut. Mm-hmm. Ve své těžké situaci. Mm-hmm. Znači zase krátko priču, ponovimo. Takže zase jenom krátce řeknu ten příběh. Da vidimo, u koliko těžké situaci jsou ty ženy byly. Mm-hmm. Abychom viděli, v jak těžké situaci ty ženy byly. Noemi je umro u Moabskoj krajiny. Najprve tko? Noemi umřel v Moabské krajině nejdřív kdo? Muž? Muž. I onda? A potom? Onda synovi, da. I synové. I onda je ostala sama s kýme? A ona potom zůstala sama s kým? S Rutom i Orpom, jel? Rut a... Sa nevěstama. Rut i Orpa. Rut a Orpa. Orpa. Já sad neznám na... Orpa, jel? Orpou. Da. Dvě nevěste, koje su ňu voljele. To byly dvě nevěsty, které měly hodně rádi. One jsou chtěly nejprve ostat s ním. A oni nejdřív, jedna i druga. Nejdřív chtěli zůstat s ní, obě dvě. Ale
pošto Noemi je znala da ne može tražiti da ostaju s njom, ale protože Noemi věděla, že to nemůže žádat, aby zůstali s ní. Jer za té žene to bylo málo škaklivo, dali če se vůbče još udaty, kako če sociálno. Protože nebylo pro ty dvě mladší ženy nebylo jisté, jestli se ještě vdají nebo ne, jak se zajistí do budoucna. Ako odu s ňom, jer ona se vrátila jel. Kdyby se vrátili s Noemi. Mm-hmm. Onda je řekla, hajde, já vás jisto volím, ale ostanete vy ovde. A proto Noemi řekla, já vás mám taky ráda, ale zůstaňte radši tady. I kako su reagiraj nevěste, Orpa je na kraju u suzama poljubila svekrvu i otišla je svojoj kući, svojim roditeljima. A ty nevěsty reagovali tak, že Orpa v slzách poljubila tu Noemi a odešla teda? Mm-hmm. Odešla do vlastně domu svých rodičů. A Ruta káže, to čemu pročítat? A Rut? Čteme teďka. Kniha o Ruty, prvá glava 16 do 17. Rut, první kapitola, 16. až 17. verš. A Ruta jej odgovorí. Nemoj me tierati, da te ostavim i da odem od tebe. Jer kamo ty ideš, idem i ja. I kde se ty nastaniš, nastaniću se i ja. Tvoj národ, moj je národ. I tvoj bok je moj bok. Kde ty umreš, umreću. I ja, kde tebe pokopaju, pokopače i mene. Neka mi Jahve uzvrati svakim zlom i nevoljom, ako me što drugo osim smrti rastavi od tebe. To je Ruta rekla Noemi. A Rut vlastně řekla Noemi, to, co tady píše v 16. 17. verši. Avšak Rut odpověděla, nenalehej na mě, abych tě opustila a odvrátila se od cesty za tebou. Protože kam půjdeš, půjdu i já a kde zůstaneš, zůstanu také. Tvůj lid bude mým lidem a tvůj Bůh mým Bohem. Kde zemřeš, zemřu i já. A tam budu pohřbená. Ať mi tak učiní Hospodin a ještě přidá, že jedině smrt mě od tebe oddělí. Znači ta Orpa je byla se svojím svekrvom, ta prvá nevěsta, povezana emocionálno, ale nie bylo u njenom odnosu prema svekrvi než to jače, što by pobědělo te strachové, da se možda neče udaty ponovno. Orpa byla teda taky vázána na tu svoji tchýni Noemi, ale byla na ní vázána hlavně emocionálně a nebylo tam něco hlubšího, co by jí nějak cítila, že jí zavazuje nebo váže k té tchýni a bylo by to větší než její obavy o tom, jestli se ještě vdá a zajistí do budoucna. Jednostavno kadňu napuštala, nie doživlávala da napušta isto něnok Boga. Když jí Orpa opouštěla, neprožívala, že tím, že jí opouští, že by opouštěla i jejího boha. A Ruta je byla drugčia. A Rut byla jiná. Ona nechtěla da se vrátit kuči svojich roditelia. Nechtěla se vrátit do domu svých rodičů. Jako by to puno stvary riešilo. I kdyby to vlastně vyřešilo spoustu věcí. Jer tyme by doživlávala. Protože tím by prožívala. Da, nenapušťa samo člověka, kojega je srela väčša nesreča nego ňu. Tím by prožívala, že neopouští jenom člověka, kterého potkala vlastně ještě, potkalo větší neštěstí než jí. Ale isto da napušťa njenog Boga, kao Noemi Ale Boga. Ale že vlastně prožívala by, že opouští i jejího boha, boha od Noemi. Da, kojemu Noemi slouží. Kterému Noemi sloužila. A kojemu želila sloužit i Ruta. A kterému chtěla sloužit i Rut. Znači, Ruta je žena. Rut je žena. Koju bol zbog smrti ljubljene osobe nevolí u samosažaljenje. To je žena, kterou vlastně bolec ze ztráty milované osoby nedovedla do sebe lítosti. Ili ty uneka brza řešení, jako si sama organizírat život. A do nějakých rychlých řešení, aby si zorganizovala nějak na rychlo život. Ruta je osoba, koja kad doživljava osobnu tragédiu. Ruta je osoba, která když prožije nějakou osobní tragédii. I pak myslí vyše na druhé nebo na sebe. Přeci jen myslí víc na druhé lidi než na sebe. To je to, co sijala. A to je potom i to, co sklízela. Ne, rozsevala. Aha, rozsevala, pardon. Mm-hmm. A ona, jako je njen muž umro, onda slijedi Boga tog svog pokojnog muža. A ona vlastně, i když její muž umřel, tak ona se rozhodla následovat toho boha svého zemřelého muže.
A onda priča ide dalje, to nećemo razglabavati. Potom příběh jde potom dál, to teďka s tím nebudeme zabývat. Ale vy znáte, da su stigli u Betlehem. Ale vy víte, že přišli do Betlehema. I tam osretne rođaka Boaza. A tam se setkala s příbuzným Boazem. I ona tím, kakva je, ne kako izgledala, ale kakva je. A tím, jaká byla, ne tím, jak vypadala, ale tím, jaká byla. Zadobila někoho srdce. Tak získala si jeho srdce. Pomálo, krok za krokem. Postupně, krok za krokem. Ona je čak byla poznata u celom gradu. Dokonce byla i, znali ji v celém městě. Potom je, koliko je vrijedna. Znali ji po tom, že byla hodně pracovitá. Mm-hmm. Draga i pokorná. Milá a pokorná. Tako da Boaz je čuo dobro svědočanstvo o njoj i od drugih ljudi. Boaz teda slyšel dobré svědectví o ní z toho, co viděl a to, co i o ní slyšel. A Boaz, kad viděl, jak ona reagira na milost. A Boaz, když viděl, jak ona reaguje na milost. Da ňu uvijek cieni. Že si ji vždycky váží. Nikad neprividí, kad joj se pokáže milost. Nepřehlédne, neprevidí. Nikdy nepřehlédne, když se jí prokáže milost. Onda to je otváralo njegovo srdce. Tak to otvíralo jeho srdce. Vyše i vyše. Víc a víc. Kad čítate tu knihu, onda vám dođe pomalo da to izgleda směšno. A když si čtete tu knihu Ruth, tak vám to možná připadá legrační. Kako Boaz stráží své moguče načine. Jak Boaz hledá všechny možné způsoby. Kako da njoj olahša. Aby ji ulehčil. Stráží, kopa, što by još njoj mohl kao pružit. Hledá a kope, aby ji nějak ulehčil v té situaci, nějak ji pomohl. Ruta nije dozvolila samosažalněňu da njoj pojede. A Ruth nedovolila sebelítosti, aby ji vlastně strávila, snědla. To je velká pobjeda njenog života. A to bylo velké vítězství jejího života. I onda ona žane. Žaně. A ona potom vlastně sklidila. Dobré plodové. Dobré plody. Boaz ňu na kraju ženy. Boaz si ji nakonec vzal. I ljubi i cieni. Měl ji rád a cenil si ji. Jako je ona byla došljakyňa, jo? I když byla vlastně přistěhovalec. Mm-hmm. A sad opět než to mal osobno. Je toliko... Zase tak. Něco trošku osobního? Je toliko lako prepustit se samosažaleniu. To svi od nás známe. Je opravdu hodně lehké jako vydat se do sebelítosti. To všichni asi víme. I mám iskustvo. Všichni s tím máme zkušenost. Na početku našeho braka, na začátku našeho manželství, ní jsem občas znala řešovat nějaké naše moje a moje nesouhlasice. Vůbec jsem neuměla řešit naše moje a Jirkové jako nesouhlasy, neschody. Za mene je byla katastrofa. Pro mě byla katastrofa. Bylo koja povreda mojich osjećaja. Jakékoliv ublížení mým citům. Ale što gore, neby znala o tom pričat. Ale ještě horší bylo, že já jsem o tom neuměla mluvit a komunikovat o tom. A reagírala by u tom trenutku? Aha, ty mě dá, se prepustím tom samosažaleniu. A v té chvíli bych reagovala tím, že bych se... vlastně uchýlila k té oddala bych se to sebelítosti. Sebelítosti. Samosažaleniu i plakala by najprve ovako staloženo i onda vyše i vyše. A začala bych plakat nejdřív tak jako trošku a potom furt víc a víc. I onda kad sam u tom trenutku osjetila, da bolku imam je stalno veća i veća. A když jsem vlastně v té chvíli cítila, že ta bolest, kterou mám, je furt větší a větší. I pomálo se dešává, što duže sam u tome, se dešává, kaoda se dešává nešto, na što nemohu utěcati. A když vlastně se v té situaci, jako ta bolest je větší a větší, a že se, když jsem cítila, že se děje něco, na co nemůžu já nějak jako mít nad tím kontrolu nějakou.
že to nemohu zaustavit. Že to nemůžu zastavit. Izgledalo, da to nemohu više zaustavit. Vypadalo to, že to nemůžu jako zastavit už. Onda sam pomalo kroz te pojedine incidente skužila. Tak jsem potom postupně s těma různýma dalšíma incidentama, tak jsem zjistila. Da jsou u Igry démony, démonské síly. Že jsou v tom vlastně démonské síly. Da se pridruže. Démonické síly. Že oni vlastně se k tomu přifářejí. Jako. Mm-hmm. A onda me martretírají. A že mě vlastně potom otravujou. A já na počátku mám neku bol, ale na kraji mám já bol puno veču. Já mám na začátku nějakou bolest, ale nakonec jsem měla potom mnohem větší bolest. A skoro zaboravíš, to bylo na počátku. A skoro úplně zapomenu, co vlastně bylo na začátku. Jako tonem u boli. Jak vlastně se topím v té bolesti. I tako dá sam posle jednog takovog incidenta. A potom vlastně jednou po takovém jednom z těch incidentů. Jednostavno odlučila. Rozhodla jsem se. Da se ovým půtem neču puštat. Že se nebudu ubírat touhle cestou. A da radši ču učiti pričati o tým stvarima. A že se radši naučím mluvit o těch věcech. Možda to bylo više zbog toga da sam u sebe zaštitim još od veće boli. Možda to bylo částečně taky tím, abych sebe uchránila před ještě větší bolestí. Znači další. Motiv nie byl sjajan. Nebyl to úplně jako dobrý motiv, skvělý Ale motiv. Ale byl je to můj početek i já... Ale byl to můj začátek. Já jsem s tím přestala. A já jsem s tím přestala. Hvala Bohu. Díky Bohu. Tako da, samo sažaljenje je prevít. Neznám chrvatsku řeč. Takže sebelítost je prevít. Neznám je to veliký nepřítel. Slovo. Je to velký nepřítel. I Sára, da se vrátimo na ňu. A zase, abychom se vrátili k Sáře. Ona nešla tým putem. Sára nešla tou cestou. Da. I nie ni ty Ruta, ani ty Noemi. A ani Ruth, ani Noemi. I sada još za kraj da spomenemo... Jenom abych ještě nakonec řekla. Připomněla. Abigail, Esteru i Rachabu. Abigail, Ester a... Rachaba. Rachaba. To jsou sad jsem tři ženy u jednu vreču strpala, jo? Teďka jsem hodila všechny tyhle tři ženy do jednoho pytle. A začnu vás málo zbunit, neču... Puno, dlouho o nima nebrníte. Když vás trošku popletu, nebudu o nich dlouho mluvit. Nebojte. Jsem na kraju papíra. Už jsem na konci. Samozřejmě jsem chtěla pýtat, co myslíte, dají mají za jedničko? Co myslíte, že tyhle tři ženy mají společného? Abigail, Ester a Rachaba. One jsou své tři mohly mít super staložen míran život. Oni všechny tři mohli mít super stabilní a krásný život. Pokojný. Pokojný nikakvo... život. Neznám. Zlužívaně. žádný prostě blázniviny. Abigail nebyla baš sretna se svým mužem. Abigail nebyla zrovna šťastná se svým mužem. Ale sigurno je naučila nějako živěti s nimi, da stváry budou do nekleda funkcionírají. Ale naučila se nějak žít s ním, aby věci tak nějak jakž takž fungovaly. Vy znáte daně, za něnok muža písmo káže za Nábala, da je on byl lud i da je... Víte, že o něm písmo říká, že byl blázen. I on je sijal celý život tvrdočů. A celý život zaséval tvrdost. Lutňu. Zlobu. Neoproštěně. Neodpuštění. Ponos i běs. Píchu a hněv. I to svéga na kraju ubilo. A to všechno ho nakonec zabilo. Estera je mohla u královské paláči, kad večer se našla tamo, nekako mírno proživit ty svoje vrijeme. A Ester, když se vlastně ocitla v tom paláci, tak měla možnost tam nějak tak jako pokojně trávit ten čas. A nie morala iritirati svog kraljskog supruga sa nekým opasným zámolbama u vezi židova. Nie morala. A nemusela vůbec toho svého královského chotě otravovat s nějakýma takovýma nebezpečnýma jako otázkama a prozbama ohledně jejího lidu. A Rachaba isto je sigurno naučila, jako zarádit. A Rachaba taky určitě... se naučila, jak vydělat. I nie je baš trebalo nešto posebno měňati. A vlastně nepotřebovala ani nějak něco měnit.
Sigurno nije trebala se izložiti toliko opasnosti sebe i cijelu svoju kuću kad je pomogla tim židovima u bjegu. Určitě rozhodně nepotřebovala nějak svoji sebe a celou svoji rodinu a svůj dům vystavit nějakému takovému nebezpečí, jako když vlastně skryla ty zvědy izraelský. Ale své tři jsou odlučile vrlo riskirat i kacu začule Boží glas. Ale všechny tři se rozhodli opravdu hodně riskovat, když zaslechli Boží hlas. Kauda se dogovorili, jo? Jako kdyby se dohodli společně. Da. Kdyby se na tom domluvili. Ahoj. I Abigail je, znáte, da je ona nachránila Davida i jeho družinu. A víte, že Abigail, ona nasytila Davida a jeho družinu? To nie morala, ale je učinila. Tož nemusela, ale udělala to. Na svoju ruku je to na svůj pěst. Kady je Nábal otěral Davida. Když Nábal vyhnal Davida. Drsko. Když ho drze, tak jako vyhostil. A tím, že ga primila. A tím, že ho ona přijala. Tak Davidovo srdce smírila. Onda je... Tak, bys řekla na počátku. A dá, jo, trvám završit. Tak vlastně tím upokojila Davidovo srdce. Dá, tím je smírila Davidovo srdce i zaštítila svoju obitel. A tím vlastně ochránila svoji rodinu. Jer David je byl najprve vrlo ľud i želil se osvětit. Protože David byl na začátku hodně naštvaný a chtěl se mstít. Znači, jako je něn muž Nábal, řekl Davidovi, ne, nosí se ty. I když vlastně její muž Nábal nejdřív řekl Davidu, jen dědi, ty vypadni jako. Ona je to uzela na sebe své. Ona to všechno vzala na sebe. To bylo, kaže, to nebylo dobro, Davide. A řekla, to nebylo dobrý, Davide. Kauda se osvědčila odgovorná, da nie byla u pravou vrieme na pravou městu. Jako kdyby se cítila zodpovědná za to, že nebyla v pravém čase na pravém místě. U prvoj Samuelovoj. První Samuelově. 25. glava. 25. kapitola. 32 do 35. Já nepříčem na mikrofoně. 32 až 35. Aha. David odgovorí Abigaili. Neka je blagoslovlen Jahve, Bog Izraelov, koji te danas poslal meni u susret. Neka je blagoslovljena tvoja mudrost i blagoslovljena bila ti što si me danas zadržala da ne svalim na se krvnu krivicu i da ne pribavim sebi pravdu svojom rukom. Ali tako mi živog Jahve Boga Izraelova koji nije dopustio da ti učinim zlo, da mi nisi tako brzo izišla u susret, zaista ne bi Nábalu do jutra ostalo ni ono što uza zid mokri. Znači tu se vidíš od čega je. Na to David Abigaile odpověděl. Požehnaný je Hospodin, Bůh Izrael, že tě dnes poslal, abys mi vyšel naproti. Požehnaná je tvá rozváha a požehnaná jsi ty, že jsi mě dnes zadržela, abych neprolil krev a nepomohl si sám vlastní rukou. Ano, jakože živ je Hospodin, Bůh Izraele, který mě zadržel, abych nespáchal zlo proti tobě, kdybys mi nevyšla rychle naproti, nezůstal by Nábalovi do svítání nikdo močící na stěnu. Mhm. Znači, od velikog zlága zaštítila Davida ona, i svoji kuču. Ona ho... Davida vlastně ochránila před velikým zlem a stejně tak i celý svůj dům. Byla je toliko empativná, ponizná i iskrená. Byla tak natolik empatická, pokorná a upřímná. Da je zadobila Davidovo srdce. Že si taky získala Davidovo srdce. I po smrti Nábala. A po smrti Nábala. Ňu David ženil. Ty David vzal. Znači, vidí se, što je sjala i opět se vidí, što je žela, to nemoguće. Takže žela. Zase je vidět, co zasévala a co pak sklidila. Ona je žela veliko poštovanje isto. Taky vlastně sklidila velkou úctu. A, A vy znáte, da Estera je riskírala svůj vrat. A taky víte, že Ester taky riskovala svůj vlastní život. Da je bylo vrlo opasno tražit se stanek kot krále. Bylo opravdu hodně nebezpečné
jako chtít nějakou schůzku s králem, i když vlastně i když byla jeho žena. Sluga, on je mohl říct ovako ili ovako. On mohl říct buď takhle nebo takhle, on nahoru by... palec nebo dolů palec. Da. I ona jej pak išla u to. A ona přeci jen do toho šla. Tražila je sastanak sa králem i tražila je než to uvezi židova, i jako král jej mal zlok savjetnika, baš koji nagovára krále protiv židova, jo? A vlastně vyžádala si tu schůzku s králem, i když vlastně, přestože ten král měl zlýho rádce, který ho nabádal proti židovskému národu. Znači, ona i pak hrabrost molitvom i postom išla, svi su se svinju podupírali, jel? A ona přeci jen s modlitbou a s půstem do toho šla a všichni v tom podporovali. I strplivo korak za korak, korak za korak, a, nebyl odmach. A trpělivě krok za krokem, nebylo to hned. Zadobila královo pověreně. Si získala pověreně, hajde. Jako, že jí věřil. Že jí mohl věřit. Přízeň. No přízeň taky. Dobro, znáte, vy znáte šta. I na kraju i poštování. A taky jeho úctu. Da. Tako da je isto žela. Dobro, taky dobré potom stvary. Sklidila dobré věci. A zadňa Rachaba još da za ňu kažemo. A poslední ještě jenom řeknu o té Rachabě. Da je pomogla tým špiunima. Že pomohla těm vlastně zvědům špionům. I samu sebe ugrozila na životu. A sebe vlastně ohrozila na životě. Ale računa se to ňu kao pravednost, jo? To se jí počítalo jako spravedlnost. A Hebrejma, zadní text. Poslední text je Hebrejům, židům. 11. glava, 31. 11. kapitola, 31. verš. Vierom bludnica Rachaba nepoginu s nevěrnicima, jer je s mírom priměla uchode. Znači... Vírou nevěstka Rachab nezahynula spolu s těmi, kteří neuposlechli, protože s pokojem přijala vyzvědače. Znači ona je jisto ovde u Novom závětu namadána za priměr. Ona je nám taky tady v Novém zákoně dána jako příklad. Ona je došla veliké časti. Ona vlastně získala velkou čest a úctu. I ove ženy jsou postale herojke. A tyhle ženy se staly hrdinkami. Zbok jedné u návodice má malé odluke. Kvůli jedné v úvozovkách malému rozhodnutí. U situaci. Na koju se nisu mogli připravit. V situaci, na kterou se nemohli dopředu jako připravit. Mm-hmm. I to meni jako puno govori. A to mě opravdu hodně to ke mně mluví. Jer těch situací my máme svaký den brdo. Protože takových situací my máme každý den hromadu. Koje nás nepýtají, dali si spremat, dali si naspávan, dali si pojel. Které se nás neptají, jestli jsi připravený. Da můžeš sada napravit dobrou odluku. Jestli jsi najedený, jestli jsi připravený na to, abys teďka udělal dobré rozhodnutí. Da. Nepýtáte, dali si spreman za dali si spreman za dobrou odluku. Ty situace se tě neptají, jestli jsi připravený na udělat dobré rozhodnutí. A vedlo je vážno, da napravimo dobrou odluku. A opravdu je důležité, abychom to dobré rozhodnutí udělali. A dobrá odluka značí to dobro síme u tom trenutku. To dobré rozhodnutí znamená to dobré semeno, které se zasevá v tu chvíli. A to ty pokáže a jmény náma svýma sutrašní dán. A to potom ukáže mě a i všem nám vlastně příští zítřejší den. Rachaba je mohla ostat bludnica. Rachaba mohla zůstat nevěstkou. I točka. A tečka. A ona je postala herojkom. A ona se stala hrdinkou. Ona je napravila něco, co nemá logiky. Ona udělala něco, co nemělo žádnou vlastně logiku. Morala začut boží hlas. Musela uslyšet boží hlas. Iž to vyše nesamoga začula, ale ga poslušala.
A nejenom, že ho uslyšela, ale taky ho poslechla. Tako da ja želim nama svima da imamo, da ne samo čujemo Boži glas, ale da imamo volje isto ići tým putem svaki dan. Ja bych chtěla, abychom my všichni měli nejenom vůli, ale abychom taky udělali to správné rozhodnutí každý den. Nejenom, abychom slyšeli ten Boží hlas. Nejenom, abychom ho slyšeli, ale abychom ho poslechli. Abychom měli i vůli ho poslechnout. Jer to učiníme. Protože to učiníme. To uděláme. Tak to, co uděláme, naš sutrašní dá naša budoucnost. To, co uděláme teď, tak to rozhoduje o tom, jaká bude naše budoucnost. A ne samo naše, ale naši brakovi. Nejenom naše, ale i jaká bude budoucnost našich manželských vztahů. Našich odnosa s dětem. Našich vztahů s dětmi. Našimi. Odnosa u církvy. Našich vztahů v církvi. Našich odnosa sa šéfom. Ono sve, čo vztahy Igora. S šéfem a to všetko, co i Goran vlastně říkal minule. Znači, danas odlučujeme o sutrašním danu. Dneska rozhodujeme o zítřejším dni.